Jednoho dne mi napsala mamka mého fanouška tuhle zajímavou zprávu. V té zprávě psala, že jí desetiletý syn sleduje moje videa a že se k vám přeje si se mnou zahrát. Prostě se řekl, že když už budou ty Vánoce, to bych mu mohl splnit jeho přání. Tak jsme se domluvili a mohli jsme jít na to. Wow, tak to se... Dobra, už jsem tu. Hrál se už někde Bed Wars nebo akorát na tom tabletu? No, hej, na tabletě jsem hrál Bed Wars. Ty vogo, já mám půl životu, panebože. Pojď, já jsem umřel.